Michale, finálový zápas ze Slaví jste prohráli. Proč to nevyšlo? Co bylo špatně? No, tak určitě se nám nepovedlo bránění a přihrávky. A prostě všichni tam dělali, co mohli, ale Slavě je prostě lepší. Jste asi se nejlepším brankářem turnaje. I přesto máš nějaký okamžik, který by si zlepšil? No, určitě bych zlepšil hodně to vybíhání a křičení na kluky. Zkusil jsi doprovodný program dneska, co tě nejvíc zaujalo? No, mě zaujal ten rodinný fotbálek. Zahrál jsi si s rodinou tady, máš tady rodinu? S kým jsi hrál? No, tak hrál jsem s mýma dvouma spoluhráčema, s mámou a tátou. Takže tohle se ti nejvíc líbilo? Jaký byly ohlasy z rodiny? No, tak táta je fotbalista a máma házenkářka, máma byla v bráně a táta, ten byl chvíli na střídačce a potom šel do té brány. A já s klukama jsme tam byli celou dobu a hráli jsme naplno.